Dalším bodem je finanční příspěvek na nadace 3. tisíciletí. Pomlčka dodatky. Bod předkládá paní Žirka Kručová Vlčková, takže bych předal slovo. Dobrý den. Takže tento bod obnáší dva dodatky smluv. Jedná se v principu o toto. Pan Šimek, majitel v kase, v podstatě vedle Adverta, který všichni znáte, má povinnost, jakožto provozovatel, část těch výnosů z té herní činnosti věnovat na obecně prospěšné cíle. A to učinil pomocí smluv. V historii dokonce bylo jednu z 880 tisíci círka a druhou z 300 tisíci. Problém byl ten, že byly účelově vázané jedno na projektovou dokumentaci na přístavbu mateřské školy, druhou na projektovou dokumentaci v audiovizuální technice do vybavení školy, ale nedošlo vůbec v termínu, které měly být zaplacené. A tudíž dneska, přestože už nám je doplatil a máme na účtě, nemůžeme to prostředky použít, pokud nebude vlastně změnit ten účel, na který jsou navázány. O toto se přesně snažím, ty dva dodatky, které jsou navržené, a ten účel, na které by byly nově navázané, jsou v podstatě vybudování cyklosteze, o kterých je samostatný bod tady potom. Takže má k tomu někdo nějaký dotaz? Můžeme pane starostu hlasovat. Dobře, takže návrh usnesení je ten, který je v materiále, takže nejdříve se zeptám, jestli má někdo nějaký jiný návrh. Ne, takže budeme hlasovat o usnesení tak, jak je formulováno v materiále. A dám se, kdo je pro toto usnesení. Kdo je? Kdo se zdržel? Dva. Takže jsme schválili tento bod a další bod s tím úzce souvisí, takže rovnou předám slovo. Ano, to znamená, pan Šimek vznesl ještě jeden návrh, a to, že by nám chtěl věnovat dalších 200 tisíc ze stejného bytu a rovněž i těch dalších 200 tisíc, které by byly podloženy novou smlouvou, by bylo také směřováno na cyklostezky. To vše. Má někdo nějaký dotaz? Má někdo nějaký jiný návrh? Já jen budu hlasovat, kdo je pro toto usnesení. Přejdeme k bodu rozpočtové opatření a opět přidám slovo. Takže rozpočtové opatření číslo 3 2011. Jak už asi víte, tak na kampaně v podstatě téměř probíhá nějaké rozpočtové opatření. Jedná se o to, že rozpočet je samozřejmě živý dokument a ne vše je možné předvídat. Ať už se jedná o v podstatě přesné částky na v rámci jednotlivých kapitol, které jsou rozpočtované, a nebo o částky, u kterých si nemůžeme mít jistě dopředu, že třeba přijdou a podobně, nebo ani vůbec nemůžeme vědět. Toto rozpočtové opatření tedy zase nám sleduje náš rozpočet s realitou a si za podklady jste měli a za největší asi zmínku stojí to, že v položkách příjmu se nám objevila platba navíc 958 tisíc od firmy ING Kirk za věcné břemeno. Ve výdajových částkách je zapracovaná částka 650 tisíc jako garance na finanční vlastně výpomoc pro školu kvůli dotačnímu titulu. Bude to tady ještě jako samostatný bod, takže o tom budeme hovořit, ale je to už připravené vlastně v tom rozpočtu na 650 tisíc návrat na finanční výpomoc.
školské prostředky. Pak se tam jednalo o peníze, které pro školu na její projekt samozřejmě přišly do rozpočtu obce a obec je rovnou vlastně přeposílá té příspěvkové organizaci, to znamená škola v podstatě vymyslela projekt, zpracovala projekt, požádala o peníze, dostala peníze a přijdou jí na náš účet a my vlastně odesíláme, to znamená upravujeme jak příjmovou část, tak výdajovou část, to za to přes nás protéká. To bych řekla, že celku jsou asi ty nejvýznamnější body. Samozřejmě těch 650 tisíc pro tu školu je v podstatě vzato z obecních rezerv v tuto chvíli a na tu školu je umístěno. Počítáme, že v podstatě asi do roku až tím by se mělo vrátit zpátky do rozpočtu obce, že to je návrat na školu. Takže má někdo nějaký konkrétní dotaz ještě k rozpočtovému opatření? Já jsem se chtěl zeptat, jak jste změnila tu částku 958 600. To je nějaká platba, se kterou rozpočet nepočítal, nebo? Nepočítal, jednalo se o nějaké prostě smlouvy o infra od developerů. Tu na Hrbici a jednalo se o trasování těch inženýrských sítí, které tam byly a uzavření věcního břemenu souhlasili s tím rozhodnutím rady, tenkrát ještě s předmluvního vedení obce. Jo. A ono relativně ty trasování je opravdu velice dlouhý, co se metráže týče, že potom ta částka je taková zajímavá. A ono v podstatě tyhle ty věcní břemena a ty v podstatě platby těch vlastně peněz od těch developerů většinou chodí tak nepravidelně a vůbec na velkutě splatnosti, tudíž jsme raději do toho rozpočtu z opatrnosti ani původně jako by nezahrnovali a v momentu, kdy přijdou, tak je řešíme rozpočtové opatření do plusu. Já jsem ještě se chtěl zeptat, tak pokud s tím rozpočet nepočítal, tak je to určitě příjemná zpráva. Myslíte, že by část té dotace třeba na třetina byla možnost přesunout ty kapitoly sportu a podporu klubům a zájmovým organizacím? Ptáte se teď na můj osobní názor, předpokládám. Tam se do diskuse můžu odpovědět, co? Určitě, jestli se ptáme do diskuze, tak asi potom bychom to měli nechat možná na diskuzi. Jako. Jasně. Řeknu vám to asi takhle. Obec v tuto chvíli, jakoby, přestože rozpočet měla připravený, má schválený a byla velice opatrná při jeho sestavování, tak ty peněžní prostředky se snaží maximálně jakoby, šetřit a v podstatě vytvořit nějaké rezervy. Protože už jenom to, že máme tady potom zvláštní bod 650 tisíc prostě pro školu, 3 miliony prostě na spoluúčast na cyklostezky a tak dále, tak ta rezerva, která zbývá, cirka na 5 milionů, je opravdu pro takovou velkou obec, z 50 milionů v podstatě jakoby úvěru velice malá. Navíc, když máme ještě úvěry na plovoucích sazbách úrokových a tak dále. Takže já bych proto nebyla, raději bych byla proto zatím zvyšovat tu rezervu. Protože co se týče těch priorit, tak možná by mohl poradit prostě nebo podpořit mě ještě asi i pan starosta, ale cítíme je určitě nejenom ve podpoře sportu, a trošku dětských zájmových organizací a tak dále. A určitě ale je cítíme i v oblasti školství a především toho předškolního školství, kde je prostě průšvih. To samozřejmě vám neberu to jako určitě, ale... 100 dětí před branou školky opět. To určitě, nicméně máme dalších stovky dětí třeba v klubech, kterým jste nějakým způsobem řezali dotace. Pojďme se dostat, jako to je... Takže můj návrh směřuje k tomu, že bychom část té částky, která tam je, například jednu třetinu, věnovali do kapitoly, která řeší právě příspěvky sportovním klubům a zájmovým organizacím. Já jsem bych poprosit, mohli bych to převést do dalšího bodu, protože v tuto chvíli jde o rozpočty, patření tam můžeme změnit v zásadě, nemůžeme. Musíme rozpočtovat, že to přišlo, že to můžeme přijmout. Jestli máte nový návrh, tak si ho schovejte do dalšího bodu. Jo, v tuto chvíli neřešíme výdaj těch peněz. Takže proto říkám, pojďme to posunout na diskuzi. Tady neřešíme výdaj 958 tisíc. V tuto chvíli se to umístí do té obecné rezervy. A budeme se bavit zase o jednu. Co s tou rezervou? Tak, co s tou rezervou? Ale teď schvalujeme, že ji můžeme přijmout. Paní Žirko, skutečně to jde do rezervy. Přijme. Já to chápu, ale tam dole jsou výdaje, taky něco řeší. Takže my to dáváme do rezervy. Dobře, otázka zní, skutečně to jde do rezervy, toto čas. Já to mám samozřejmě logiku, že pan inženýr Šoš určitě myslí to, že místo toho, aby se přesouvali do rezervy, jak třeba část těchto prostředků se přesune do výdavé části, která je určená kapitolou, to jak se jmenuje, ale sport volný část. Takhle, výdajová část, která se tady jakoby mění, určitě prostě jde v rámci kapitol, prostě přesouvání, anebo prostě jde z rezervy. Určitě nejde v tuto chvíli z navýšených příjmů.
Rozumíte mi to tomu, že tímto rozpočtovým opatřením neutrácíme tyto peníze? Ale já tomu rozumím, ale my si můžeme postavit právě proti této kapitole, tento příjem, že jo? Myslím, že to úplně jedno. Ale já se nedomnívám, že ten systém mluví a s rozpočtem nevím. Budeme určitě jakoby pracovat a budeme připravovat směrnici o rozepisování rozpočtu a tak dále. Jako, vám, a tady jenom technická otázka, zda je možné do výdajové části rozpočtu nějakým způsobem dát část této platby prostě do... Já mám ještě k dalšímu potom bodu, tady další materiál a v podstatě doplňující návrh, který vám teda už v tuto chvíli jakoby rozešlu. Tam bude asi odpověď na to. Já bych byla docela ráda, aby věci nebo peníze, které vlastně sem přijdou z pronájmu, z věcných břemen, z prodejů prostě vlastnictví obce, případně z dalších příjmů, aby šly do nově vzniklého fondu na rozvoj obce. A ne, aby jsme je utráceli prostě, když to řeknu s proměnutím, na roční jakoby výdaje, na pravidelné roční výdaje. Já si teda můžu taky říct možná jeden důležitý bod. Momentálně se tady taky vlastně jde do výdajové části 650 tisíc rezervy pro školu, pro spolufinancování projektu nebo aspoň částečné výpůjčky pro školu, vratné zálohy. Myslím si, že toto je přesně ta částka, která bude krýt toto, to taky nebylo v rozpočtu, nebylo s tím počítáno, vzhledem k tomu, ale že je potřeba kofinancovat nebo vypomoct škole, tak tato částka je asi na to přesně napravá. To znamená něco, s čím nebylo počítáno ani na příjmové, ani na výdajové straně. Dobře. Čili zatím tomu pořád nerozumím, ale vidím věci. Já nevím, jestli jsem hloupej, možná jo, ale chci se zeptat. Je možné, aby jsme do výdajové části rozpočtu dali položku, která řeší přesun části této dotace do kapitoly sportovní kluby a zájmové organizace? Nebo není? Technicky ano, můžete to dát jako protinávrh. Takže to můžu dát jako protinávrh. Ano, děkuji za odpověď, to jsem chtěl slyšet. Proto jsem se vás tomu, jestli se ptáte na můj názor, nebo na co se ptáte. Dobře. Technicky ano. Možná ještě teda v suvku v tomhle tomu, která trošičku odbočuje, nicméně bude dokreslovat to, o čem se tady bavíme. Když se předpokládá nějaký předložený materiál na to, kolik jednotlivým klubům, sportovním či zájmovým organizacím budeme dávat? V bodu 7. A to je ale pouze jenom z VHP, jestli jsem to dobře četl. Plus 84 000 obecních. A z toho VHP s tím bylo počítáno vlastně rozpočtu na příjmy. My bychom byli rádi, aby se ty rozpočtové kapitoly zůstaly teda s nějakou logikou vyrovnané. A nepřesouvali jsme jakoby trošku tureckým hospodářstvím je mezi sebou. To teda budou potenku skákat. Asi? To teda budou potenku skákat. Pojďme asi tu diskuzi k tomuto přesunout na tento bod celý. A jo, otázka je proč, takže teď ne, pracujeme s rozpočtem. Můžu prvně. Takže to znamená, že v zásadě vy nepočítáte s dalšíma penězma, vyjma bodu 7, o kterém budeme následně pro tento rok. Řeknu to takhle, to je v tuto chvíli... Ne, ale tady o tom je ta diskuze, protože potom můžeme upravovat případně to rozpočtové opatření a pak jestli má smysl ten, vůbec ten dotaz pana inženýra a nějaký případný protinávrh. Já s tím nemám problém, já si myslím, že systémově bychom se mohli bavit o tomhle tom vůbec využít jakékoliv finanční částky, která prostě tam někde v tom rozpočtu je rezervák nebo teďka se tam doplňuje. V rámci toho bodu 7. Je úplně jedno, jestli bereme tu částku z rezerv, nebo ji bereme narovno z toho rozpočtového opatření. To znamená, že to teďka takhle schválíme, tak ta částka nezmizne, ta tam zůstane v rezervách. A když se pak domluvíme, že v bodě 7 navýšíme celkový objem částky na sport o třeba dvě třetiny této částky, tak to z rezerv se vytáhne. Takže já jenom systematicky chci přejít k tomu bodu, na který se ptáte. Dobře, já se jenom ptám, to je úplně jednoduše odpovědět, v zásadě asi o tom můžeme jít. Vy, jako vedení obce, nepočítáte s žádnými dalšími penězi, vyjma toho, o čem se budeme bavit v následujícím bodě, to je to, co máme předloženo na stole. Počítáme. Pro tento rok. Počítáme. Počítáme s tímhle a jsou nějaké rezervy ještě na dotační a grantové tituly. S rozpočtem, v rozpočtu máme celkem asi 580 tisíc, čili s částkou 580 tisíc. A víme, že ty granty dostaneme? Kdo? Ne, na výdajové straně granty.
To znamená granty obce. To znamená, v tuto chvíli na provoz. Na provoz. Na ten, na to, co jsme ty sdružení požádali, tak se využije v podstatě nějakých 300 tisíc, který, dejme tomu, jakoby jsou z těch výnosů, plus 84 tisíc, který dá obec ze svých rezerv. Tohle se dneska rozdělí na ten provoz těch organizací. A potom na jednorázové akce, které už dneska byly požádány, nebo které třeba ještě v průběhu budou požádány, takže se budou řešit granty jako ad hoc. Jo? Já jenom opravím šarku trochu, není to z rezerv toto, ale z rozpočtu, z kapitoly, která je na to určená a schválena byla v rozpočtu. Jenom to já bych velmi varoval před těma ad hoc záležitostmi, protože třeba fotbalový klub, prostě někdo, kdo má velkou členskou základnu, relativně velký rozpočet, musí mít plánovaný finance. A pokud prostě on neví na začátku tu částku, tak on si nemůže plánovat. Pak se můžeme špatně vyspat a už mu nedáme nikdy žádný peníze. Já si myslím, že jako tohle už je detail k bodu 7, kde určitě ta diskuze je očekávána. Ale my teď můžeme pracovat s tím bodu 7, už není co dělit, že? Jak to, že ne? Máme v rozpočtu, máme 580 tisíc na sport a na ostatní věci v této kapitole. Teď se bavíme jenom o technické změně rozpočtu. Ty peníze se nestrácejí, jsou v rezervě, můžeme je kdykoliv na rozpočtovou kapitolu sport převést. Já myslím, že je to všem jasné, takže poprosím o formulaci proti nám. Pokud je. Já se omlouvám, jsme tady měli krátkou diskuzi, takže jsem chvilku poslouchal. Otázka byla jednoduchá, máte protinávrh? Ano, mám protinávrh. V tom zimě, jak jsem ho vyjádřil, aby polovina částky z položky 23-29, paragraf 6.1.7.1 byla přesunuta přímo na výdajovou část rozpočtu do příslušné položky a paragrafu, které řeší dotace sportovním klubům a zájmovým organizacím. Pane Šošin, původně jste říkal třetina. Tak aby se nespletl, třeba nemůžu. V pořádku, dáváme polovinu. Ještě jsem se nespletl, dáváme polovinu, protože jsem opět viděl tu tabulku, která řeší ty kluby a dá se mi to tristní. Dobře, takže návrh zazněl. Ptám se, jestli ještě jiný návrh k tomuto bodu, nikoli k bodu se není. Budeme napřed hlasovat o návrhu pana Šoše, že ho každý pochopil. Takže se zeptám, kdo je pro tento návrh pana Šoše. Návrh nebyl přijat, respektive tam se ještě, pardon, kdo se zdržel? Jeden. Dvě proti. Takže konstatuju, že návrh nebyl přijat a budeme tedy hlasovat o usnesení. Ještě jeden protinávrh, který by přišel, jestli můžu. Tak, můžete. Děkuji. Jednací řádu už ne. Ale tak, pan Řešil, já nevím. Vy nemůžete dávat výjimku, než jste více jak jednací řád, protože jste pořád zkupitost. Pokud má někdo z jednosti kapitolu tady ještě výjimku, tak je dostupte. Pokud já už nemůžu. Jaký máte pro zajímavost návrh? Snížit tu částku na původní jednu třetinu. Já se některým dostupitelům nelíbil. Takže já myslím, že nám to jednací řád a přijdeme. Pane starosto, to, že nevládáte jednací řád a povím zasedání zastupitelstva vás neutrovně k tomu, jste si dal srandu z někoho. Já se z někoho nedělám srandu. Celkově je to takový už celkem směšný. Jo. Já si myslím, že jestli to někdo dělá směšný, tak já to myslím. Tak pojďme tedy hlasovat o usnesení tak, jak bylo předloženo, to znamená, zastupitelstvo obce Jesenice schvaluje rozpočtové opatření číslo 3/2011 dle přílohy, tak jak bylo bude a jak máte materiál. Takže kdo je pro toto usnesení? Třináct pro. Kdo se zdržel? Tři. Dvě proti. Čtyři.
Děkuji, takže máme schválený bod rozpočtové opatření bod číslo 6, takže to bude.